Pronajímání nemovitostí není v našich končinách žádnou výjimečnou záležitostí. Obyčejně jsou spokojené obě strany, ale to se nedá říci o hlavních aktérech dnešního příběhu ze soudní síně. Igor totiž pronajal byt své sestřenici, s níž bydlel její přítel Sláva. Mladí do bytu investovali a po ukončení rekonstrukce se Igor rozhodl, že jednoho z nájemníků z bytu vyhodí. Dva bouřliváci se do sebe pustili. Incident skončil pádem ze schodů. Sláva žádá od Igora peníze za bolest, kterou utrpěl. Dobrý den. Prosím, sedněte si. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Slavomíra Hurbana proti odpůrci Igoru Števickému o návrhu na náhradu škody na zdraví. Pane navrhovateli, trváte na návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Nechci nic pozměnit ani doplnit. Chci jen to, na co mám právo. Děkuji. Slavomír je sebevědomý mladý muž, momentálně nezaměstnaný číšník. Se svým životem je spokojený. Nic pro něj není problém. Ten člověk je obyčejný příživník a využívá všechny lidi kolem sebe. Jediný, kdo to nevidí, je moje sestřenice Jana. Doufám, že se jí dneska otevřou oči. Pane odpůrce, souhlasíte s návrhem? Samozřejmě, že nesouhlasím. Všechno, co tady navrhovatel řekl, je sprostá lež a nedám mu ani korunu. Navíc prostě žádný úraz se mu nespůsobil. Děkuji. Igor pracuje jako vyhazovač v baru. Je svobodný, bez závazků. Tvrdý chlap, který však svoji sílu využívá jen ve výjimečných případech. No a zdá se, že ten výjimečný případ jsem byl já. Jenže Igor si neuvědomuje, že narazila kosa na kámen. Nic mu nedarujem. Pane právní zástupce navrhovatele, prosím, předneste svůj návrh o náhradě škody na zdraví. Vážený soude, navrhovatel bydl se svojí přítelkyní v pronajatém bytě, který patří odpůrci. Mladý pár do rekonstrukce bytu investoval přibližně 300 tisíc korun, protože mělo jít o dlouhodobý pronájem. Odpůrce však jednoho dne přišel a navrhovateli oznámil, že se má do rána vystěhovat. Během komunikace došlo k fyzickému útoku ze strany odpůrce vůči navrhovateli. Vzhledem k tomu, že navrhovatel v důsledku jednání odpůrce utrpěl škodu na svém zdraví, navrhujeme, aby soud uložil odpůrci povinnost nahradit navrhovateli škodu na jeho zdraví ve výši 150 tisíc korun, a to z titulu bolestného 135 tisíc korun a z titulu náhrady nákladu na léčení ve výši 15 tisíc korun. Děkuji. Pane navrhovateli, popište soudu, jak k předmětnému zranění došlo. Když jsem byl doma, tak z ničeho nic přišel tady Igor ještě se svým bratrem a surově mě vyhodili z domu, začali mi vyhazovat věci před dveře a Igor mě potom z ničeho nic napadl a schodil mě ze schodu. A já jsem utrpěl zranění. Jaká zranění jste konkrétně utrpěl? Měl jsem těžký otřes mozku a poté taky jsem měl pohmoždění po celém těle. Následně jsem měl také problémy s ramenem, který jsem se musel nechat vyšetřit a nechat ošetřit v nemocnici. Tak za prvý jsem měl lehký otřes mozku a za další to rameno, co říkáš, že jsi zranil noc nebo den předtím v koupelně, kdy jsi byl opilý a spadnul si. Prosím, že co to kecáš a ty jsi tam byl v té koupelně? Za prvý jsi tam slušně před soudem a za další mi to řekl tvůj chytrej kamarád Honza. Jo, jasně. No přesně, jaký jsi hlupák, takový hloupý si kamarády vybíráš, víš? Pane odpůrce, nemáte slovo. Pardon, omlouvám se. Pane navrhovateli, na základě čeho žádáte náhradu škody na zdraví? Za co žádáte 150 tisíc korun? Za celou tu léčbu a za utrpení na zdraví a všechno, co bylo spojené s tím. Co s tím všechno souvisí? Byl jsem 4 dny v nemocnici a musel jsem se nechat ošetřit rameno. Byl jsem tam také kvůli otřesu mozku, kvůli těžkému otřesu mozku. Jasně. S hlavou máš něco od narození. Také jsem samozřejmě musel zaplatit něco za dopravu, potom také něco panu doktorovi jsem musel dát, sestřičkám a podobně. A těch zbylých 135 tisíc korun je náhrada čeho? Nejenom to rameno, ale měl jsem také i psychickou újmu, jsem utrpěl a
Měl jsem potom problémy se spaním, kde jsem nemohl spát, a když už jsem konečně usnul, tak jsem měl noční můry, kdy se mi zdálo tady o Igorovi, jak mi napadá, a potom jsem se probouzal, takže jsem se vůbec nevyspal. Ty jsi pohádkář. Doporučuju, teda nechtěl bych, nepřál bych to někomu tohle zažít. Mm-hmm. Jaký důvod uvedl odpůrce při výzvě, že máte okamžitě opustit byt? Žádný neuved, prostě přišel z ničeho nic a vyhodil mě z domu i s věcma a potom mě udeřil a já jsem spadnul ze schodu. Pane navrhovateli, jak dlouho jste bydlel v nemovitosti, kterou vám odpůrce pronajímal? Rok a půl. Měli jste mezi sebou řádnou nájemní smlouvu? Neměli, ale já jsem ji chtěl a vyžadoval jsem ji hned od začátku, ovšem potom jsem přišel se nastěhovat. A tady Igor říkal, že vlastně není vůbec potřeba, že se se sestřenicí zná a že co mají supu výborný vztah, a si snad věříme. Mm-hmm. Měli jste před incidentem problémy s odpůrcem? Já jsem ho do té doby příliš neznal, párkrát jsem ho viděl a připadal mi vždycky násilný povahy. Ovšem, neměl jsem s ním žádný velký problém a sestřenice mi to potvrdila. Děkuji, zatím to soudu stačí. Posaďte se. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste své vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant s návrhem nesouhlasí, navrhovatele považuje za nezodpovědného člověka a lháře, což během jednání dokážeme. Odpůrce nejednal takovým způsobem, na jehož základě by došlo k újmě na zdraví navrhovatele. Máme za to, že není možné mluvit o škodě na zdraví způsobené odpůrcovým zaviněním. Navrhujeme, aby soud návrh zamítl jako nedůvodný. Pane odpůrce, můžete se vyjádřit k návrhu konkrétněji? Samozřejmě mohu. Jak říkal tady můj zástupce, tady pan Slavomír je obyčejný povaleč, lhář a příživník, který se přiživuje neustále na mojí sestřenici Janě. A celý důvod tady toho, proč jsme, je jenom proto, že opět chce tady ze mě dostat podvodem a nesmyslnou lží danou částku. Pardon, ale opět chci z tebe dostat nějaké peníze. Aby nemusel zase pracovat, protože není schopen si najít ani práci, je to tak? Ano, a proč se nemůžu najít práci, ale kvůli tomu jsi mě zranil, ty. Proč jste se ze dne na den rozhodl, že navrhovatel musí z bytu ven? Nebylo to ze dne na den, ale bylo to součástí toho, že skoro každý týden, lépe řečeno každý týden, si na něj stěžoval jeden ze sousedů nebo z nájemníků toho domu. A vyvrcholilo to tím, že správce celého domu mi volal s tím, že během posledního incidentu, kdy tam měl kamarády, tak dělal takový nepořádek, že byla nucena být přivolána vlastně policejní hlídka, která je musela sklidnit, protože řvali na celý dům, zvraceli z balkónu, měli puštěnou hudbu na hlas a prostě ten hluk byl... Ten hluk byl natolik neúnosný, že musela zasahovat policie. Na základě tohohle všeho, když se to sečetlo, tak mi došla trpělivost a prostě jsem se rozhodl ho z bytu vyhodit, což asi chápete. Popište nám, jak probíhalo vaše setkání v inkriminované době, kdy k úrazu došlo. No tak já jsem tam přišel se svým bratrem, abych po případě, kdyby se něco stalo, protože jsem si mohl domyslet, že si bude něco zkoušet, takhle vymýšlet. Jak už jsem ho prokouknul, tak bratr ten ho sklidňoval, protože od počátku naší návštěvy nečekané, tak byl agresivní, byl drzý. Já byl agresivní, když jsem z ničeho nic přišel do bytu. Začal jsem vyhazovat věci a potom jsem mě udeřil, ale já byl agresivní. Paní soudkyně, bych povědět. Pokračujte. Aha. Takže mě zajímá, jak se choval navrhovatel. Navrhovatel se choval drze a agresivně, protože podle mého, co jsem vycítil, tak měl vypito.
A můj bratr ho vlastně musel sklidňovat a držel ho, zatímco já jsem mu balil věci, aby se zbalil konečně. Víc věcí, než jenom věci. Jak jste na jeho agresivitu reagoval vy? No, já jsem ho ignoroval, zbalil jsem mu věci v klidu, vyhodil jsem mu je ven, až potom vlastně, když byl tak moc agresivní, tak z nějakého důvodu, kdy můj bratr ho už asi neudržel, tak se mu vysmeknul a napadnul mě, načež vlastně já jsem vypnul hrudník, on ode mě se odrazil, uklouznul a spadnul ze schodů, načež si vlastně udělal úraz, který si a ta rána udělal od tebe, to tam nezmíníš, protože by se ti to asi nehodilo, že? No, protože je to lež, tak to nezmíním asi. Zajímá mě, jestli jste viděl, jak odpůrce upadl. Samozřejmě, že jsem to viděl, když jsem jako... Když jsi mě udeřil a schodil jsi mě, ne? Chtěl bys to neviděl. To znamená, že jste viděl, že navrhovatel utrpěl úraz. Ano, taky jsme zavolali záchranku a... Protože byl i chvíli bezvědomí, no a záchranka ho odvezla i hned do nemocnice. Děkuji. Pane odpůrce, to mi zatím stačí. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete klást odpůrci otázky. Děkuji. Pane odpůrce, v jakém stavu byl byt, který jste pronajal své sestřenici? Tak byt byl v původním stavu, jak jsem ho zdědil po babičce. Co to znamená původní stav? To znamená, že tam nebyly od té doby, co jsem ho dostal, udělaný nějaký výrazný opravy. Takže můžu to konkretizovat, v jakém stavu se byt nacházel. To znamená, že tam byly rozbité výplně dveří, nefungoval odpad, bylo rozbité sklo v kuchyni, taktéž v kuchyni a v koupelně byla plíseň. Vy jste to dal do pořádku nebo ne? Myslím, že v takovémhle rozmezí ty škody určitě nebyly a navíc 5 let předtím, než tam bydlela moje sestřenice Jana s touhle osobou, tak jsem ten byt 5 let zpátky pronajímal. Takže bydleli... sestřenici jste ho pronajal zdevastovaný? Neříkám zdevastovaný, říkám, kdybyste mě nechal domluvit, tak 5 let předtím jsem to pronajímal, předtím tam bydleli 3 kluci, který ten byt trošku poškodili, proto jsem je i vyhodil vlastně a poté jsem to pronajal vlastně sestřenici Janě s tím, že věděla prostě v jakém stavu byt je a s tím do toho išla. Byt je nyní vymalován, dveře jsou spravené, odpad je také funkční, dokonce je tam položena nová laminátová podlaha. To jste udělal vy? Udělali to nájemníci moje sestřenice a tady... Víte, v jaké výši byla investice do vaší nemovitosti? Tak o to jsem se nezajímal, protože ani jsem nikomu neříkal, ať tam tu rekonstrukci vlastně dělá, protože tam nebyla ani takhle rozsáhlá rekonstrukce, kterou tam udělali, potřeba. Aby tam tito dva mladí lidé mohli slušně žít, tak rekonstrukce určitě potřeba byla. To je věc názoru. Ve spisu jsou také účtenky, které svědčí o výši investice do této nemovitosti. Pane odpůrce, 3 dny poté, co můj mandant položil novou podlahu v hlavním obývacím pokoji, jste ho vyhodil z bytu, přičemž tvrdíte, že byl pod vlivem alkoholu. Odkud berete jistotu tohoto tvrzení? Tak cítil jsem to z něho prostě z dechu, když už je, když jenom prostě tam po nás pohřvával a choval se vsteklé a agresivně. No, zajímavé je, že v lékařské zprávě z nemocnice, do které se dostal během několika minut od incidentu, o alkoholu v krvi nebyla ani zmínka. To je zajímavé, jestli mu dělali vůbec nějaké vyšetření. Promiňte, já bych se teď chtěl dostat tomu, co jste vypověděl. Tvrdíte, že jste vypnul hrudník a navrhovatel nárazem spadl ze schodů. Absolvoval jste nějaký kurz sebeobrany nebo cvičíte nějaké bojové umění? Dělal jsem různé bojové sporty. Ano, můžete konkretizovat jaké? Karate, judo. Ku příkladu, v tom karate jste dosáhl jakého stupně? Černý pásek. Což je mistrovský stupeň. Myslíte si, že jste rovnocenným protivníkem pana navrhovatele? Určitě ne, proto jsem ho ani nezmlátil. Vy jste zneužil svoji fyzickou nadřazenost vůči člověku, který se nemohl bránit, a tudíž jste za tento útok plně zodpovědný. Děkuji, nemám dalších otázek. Děkuji vám.
Pane právní zástupce, odpůrce, můžete klást otázky svému mandantovi. Pane odpůrce, já se vás chci zeptat, chtěl bych se vrátit trošku v minulosti. Vaše sestřenice bydlela... Promiňte, že vás přerušuji, můžete se postavit. Děkuji, můžete pokračovat. Děkuji. Vaše sestřenice bydlela v bytě zhruba půl roku sama, ještě předtím, než se tam nastěhoval. Tento muž? Ano, bydlela. Byly s ní nějaké problémy, nebo? Ne, samozřejmě, že nebyly. Vy jste s ní měl podepsanou nějakou smlouvu nebo nějaký dokument o tom, že tam smí bydlet? Ne, nebylo potřeba. Byla to rodina, nebo je to... Moje sestřenice je to rodina, věřím jí, není důvod, proč. A když se nastěhoval navrhovatel, zvedl jste jim nájem, nebo jste ho nechal tak, jak byl? Ne, nezvedal jsem nájem, protože prostě jsem věděl, že je do něj až po uši zamilovaná a že i kdybych zvednul nájem, tak to stejně za něj bude platit ona, protože si nedokáže najít ani práci, nebo aby uživil. Jsem několikrát řekl, že proč se nemůže najít práci, je taky jeden z důvodů, že jsi mě zranil. Jako, promiň, ale já můžu vykonávat práci, jsem byl v nemocnici. Já tady řeči, co říkáš a výmysly, já to nebudu komentovat. A jsou výmysly toho, že jsem byl v nemocnici a že jsem měl nějaké zranění? Radši mlč. Navíc my se bavíme o minulosti, my se nebavíme o tom ale... předmětném incidentu. Já se chci zeptat, zhruba po roce, co tam bydlel navrhovatel, tak naskočil nedoplatek na teplé vodě, asi 2400 korun. Kdo platil ten nedoplatek? Já. Taky ale moc dobře víš, že Jana ti taky zvedla nájem a že ti platíme o 300 korun měsíčně víc, takže s tím se to splácí, promiň. Mm-hmm. My co? Nebo Jana? My společně. No, já bych řekl, že Jana, protože ty bys neviděl co, když, ani korunu. Když to říkáš, tak to bude určitě pravda. Gauči pořád. Mm-hmm. Ještě před předmětným incidentem stěžoval si navrhovatel na to, že by s bytem bylo něco v nepořádku, tak jak zmiňoval můj kolega, že by tam byla plíseň, že by tam bylo rozbité sklo a podobně. Ne, nikdo si nestěžoval, jak říkám, sestřenice tam do toho bytu šla s tím, že prostě věděla, v jakém stavu ten byt je. Takže... Jak to bylo s kuchyňskou linkou v bytě? Kuchyňská linka, byl to starší typ, ale vlastně byla v pořádku. Mm-hmm. Byla schnilá, promiň, ne v pořádku, byla schnilá, no. Ne, proto ne. Se zničil. Ale to vám začal tvrdit až teprve po tom incidentu. Ta linka, tak to by to samozřejmě, potřebovali... ta linka nebyla schnilá, ale prostě, když jsem tam jeden den přišel, tak jsem se ptal sestřenice, proč vyměnila tu starší kuchyňskou linku, říkala, že se jí nelíbila a chtěla prostě tam dát novější, hezčí, ale bylo mi potom jasný, jaký byl důvod, protože důvod byl ano, ten, že ten tam důvod je, zase že vlastně měl že... své povedený kamarády a dělal mejdán a jako vždycky, když se tam něco měnilo, tak tam určitě předtím něco rozbil. K tomu se ještě dostaneme, máme připravené svědky. Já se vás chci zeptat, vy pracujete v baru jako ochranka, je to tak? Ano. Za tu dobu, co tam pracujete, určitě muselo dojít k různým situacím, agresivní hosté a tak dále. Musel jste to řešit vy konkrétně? Tak bohužel k takovýmhle situacím dochází skoro každý večer, ale protože jsem si vědom toho, že jsem dříve dělal bojové sporty, ještě dělám, tak samozřejmě tyhle bojové sporty nezneužívám a vše se snažím řešit rozumně. A nikdy si na mě nikdo nestěžoval a ani jsem nikdy nikoho vážně nezranil. Když jste ho vystěhovával z bytu, jakým způsobem to proběhlo? No, jak už jsem říkal, tak jsme tam přišli s bratrem. Snažili... Tehdy došlo k tomu incidentu. Já se ptám právě na to následné vystěhování, ke kterému došlo asi o 2 měsíce později, protože odmítal. Aha, tak to bylo potom, kdy byl vystěhován, tak se vlastně... Po tom, co ho propustili z nemocnice, tak ještě tam asi týden otravoval a... Byl jsem zraněný, snad tak jsem jako potřeboval někde bejt a pořád jsme to platili, takže jsem tam jako mohl bejt. Dokonce mě nechtěl pustit ani do vlastního bytu, no. Takže jsem to řešil tím, že jsem zavolal policii a policie ho vystěhovala. Takže vy... Jako vyhazovač jste to vyřešil tím, že jste zavolal policii a nevzal jste to do vlastních rukou? No tak samozřejmě... Je to ono to jednou stačí, ono to udělal už předtím, tak nemám to se není potřeba po druhý, že? V takovém případě, když se někdo něco pořád vymýšlí.
Děkuji vám. Pane právní zástupce, odpůrce, můžete klást otázky navrhovateli. Pane navrhovateli, vy jste prohlásil, že jste investoval do bytu zhruba asi 300 tisíc v tom průběhu. Jak jste si vydělal na takhle vysokou investici? Chodil jsem po různých brigádách a tam jsem si přivydělal nějaký peníze. Spoustu věcí jsem se taky dokázal udělat sám a taky samozřejmě přítelkyně se na tom podílela. To je hlavně. Všechno si půjčila od svýho táty. Se na tom podílela, ale ty jsi tam nedala nikomu. I já jsem do toho investoval peníze. Váš právní zástupce prohlásil, že jsou tam doklady, ve kterých je to všechno zdokladováno. To znamená, že udělal sám, to není relevantní odpověď. Znamená to, že se ptám, kde jste na to sehnal peníze? Říkám, po těch brigádách. Vaše daňové přiznání, 1 koruna za loňský rok, jak se to pojí s tím, že jste vydělal 300 tisíc, které jste investoval do podlách a renovoval jste ten byt, že jste zvěděl? Proto taky se samozřejmě podílela i má přítelkyně těma financema. Vaše přítelkyně? Ano. No tak to je otázka, jakou měrou se potom podílela vaše přítelkyně? To záleží. My máme informace, že jste už ve 14 letech měl problémy. A dostal jste se dokonce do diagnostického ústavu. Řeknete nám o tom něco? Byla to mladická nerozvážnost. Mladická nerozvážnost, to je, myslím, bagatelizace celé té záležitosti. Můžeme si to zrekapitulovat, my ty informace máme, že jo, samozřejmě. Co to bylo? Byla to krádež tetě 15 tisíc ve 14 letech. Matce jste ukradl prsteny, odnesl jste je do zastavárny. Rozflákal jste výlohu obchodu s potravinami. Alkohol, lehké drogy. Říkám, taky jsem za to pikel a byl jsem rok v nápravném zařízení, takže to už mám za sebou. Takže tvrdíte, že už s alkoholem nemáte nic společného, a když z vašeho dechu cítil můj klient alkohol, takže si to vymýšlí naopak můj klient nikoliv. Taky z lékařské zprávy byl jasně posouzeno, že sám alkohol v sobě neměl. Takže si ho cítil možná třeba sám ze sebe. To je pravděpodobnější u tebe. Co ty plácáš za nesmysly pořád? Už jsem řekl. Víte, všechny ty nepřímé důkazy poukazují na to, že vy jste ten typ člověka, který se přisaje k nějaké dívce, pokusí se jí vetřít do života a nechá se s ní potom, tak jak toho umíte s velkou pravděpodobností využít, živit. Námitka, to je spekulace. To je také zajímavé, kde berete tu jistotu v tohle, ale dobře. Přijímá se. Když si to myslíte. Držte se věci. Děkuju, nemám další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete klást otázky svému mandantovi. Pane navrhovateli, zde nezazněla podstatná věc. Při probíraném incidentu padla velmi důležitá věta v té době, kdy jste byl těsně před úrazem, který si vyžádal dokonce hospitalizaci v nemocnici. Co vám řekl pan odpůrce, když vás nutil a vyhazoval vás z bytu? Řekl mi, že jsem s tím přece musel počítat, že když už jsme teďka udělali ty rekonstrukce, tak že to může pronajmout za vyšší peníze. To bylo všechno. Z toho vyplývá, že odpůrce jednal za účelem svého prospěchu. Ošklivě. Námitka, ničím nepodložené tvrzení, je to tvrzení proti tvrzení, nemáte důkaz. Přijímá se. Máte ještě nějaké otázky? Ano, mohu ještě otázku na svého mandanta. Prosím. V současné době jste bez práce, snažíte se najít nějak práci? Snažím, ale jelikož jsem byl číšníkem, tak mám problémy díky ramenu, který mi poškodil tady Igor a nemůžu nosit práce, nemůžu nosit jídlo a zkoušel jsem to, byl jsem 3 dny zaměstnán, ale ta bolest byla nesnesitelná, nešlo to. Zkuste druhou ruku. Takže následky zranění. Musíte používat obě. Následky zranění trvají nadále. Vyhledal jste i jinou odbornou pomoc? Byl jsem i u psychologa, to právě z důvodu, že jsem měl i psychické problémy. A to souvisí s těmi sny, které jsme říkali. Vážený soude, v rámci spisu je také odborný posudek psychologa. Z čehož vyplývá, že můj mandant utrpěl nejen fyzickou škodu, ale také újmu psychickou. Jenže zapomněl si říct, že ten posudek ti dal tvůj příbuzný, někdo z rodiny. To si tam neuvěd, veď? Když myslíš, tím se nejsem úplně jistý, ale nejsi, když to říkáš, nejsi si ty, úplně to učej, ty to učej, víš, aha, jako přesně, že? Zase další komedie, veď? A lež. Tak co, už jste si to všecko řekli? Ano, ani já nemám dalších otázek. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává Janu Števickou.
Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak Slavo je můj přítel a Igor je můj bratranec, otcovy strany tedy. Kvůli tomuto jednání se rozhádali i naše rodiče. Je to pro mě velice složitý. Já si připadám jako mezi dvěma kameny, protože Sláva miluju, on miluje mě. A naopak svědčit proti mé rodině mi taky není nic příjemného. Paní svědkyně, u soudu zaznělo, že jste během incidentu, který se udál mezi navrhovatelem a odpůrcem, byla doma. Viděla jste a slyšela jste všechno, co se událo? Ano, byla jsem doma, viděla i slyšela jsem všechno. Volal vám odpůrce, že k vám přijde na návštěvu? Ne, nevolal. To on obvykle nevolá. Já jsem hodinu předtím přišla z práce a v tu dobu, kdy přišel, tak já byla ve sprše. Přišel se svým bratrem Martinem. Jano, naše dohoda byla v tom, že si tam přijdu do svého bytu, kdy budu chtít. Igor, ale bavili jsme se o tom, milionkrát. Chováš se bezohledně. Prosím, pěkně nevstupujte své volně do výslechu. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně. Můžete klást otázky. Děkuji. Paní svědkyně, když přišel do bytu odpůrce s bratrem, byla jste ve sprše. Když jste vyšla z koupelny, co jste slyšela? Tak zastavila jsem sprchu a slyšela jsem hroznou hádku. Tak jsem se šla podívat, co se vlastně děje. A viděla jsem bratrance v obýváku. Jak reagoval odpůrce? Byli naštvaní, já jsem se ptala, co se děje. A on mi řekl, ať chvilku počkám, ať jdu někam stranou. Křičeli na mého přítele, obouvali se do něj, křičeli, ať se zbalí a vypadne. Potom Igor otevřel dveře a vyhodil mu věci z bytu na chodbu. A jak na to reagoval pan navrhovatel? Chtěl se to s nimi vyřešit, nějak v klidu probrat. Vůbec to asi nechápal očividně, ale oni byli tak naštvaní, že vůbec jim nekomunikovali. A já jsem měla strach. Měla jste strach z čeho? No, nevím, jestli jste o tom informovaní nebo ne, ale Igor se svým bratrem v 16 a 17, tak spadli do drog. Jano, co to tady povídáš za nesmysly? Co to tady vytahuješ, že tě to starý 10 let? Viděl jsi, jak jsi se choval? Cože? Nechoval jsi se normálně, promiň, a co to tady vytahuješ, prosím tě? Kvůli takovýhle nic se ty vedeš proti vlastní rodině. A to má, viděla jsem, co jsem viděla. A to má na čem lhát? Styď se. Pane odpůrce, postavte se. Byl jste v době incidentu, o kterém je řeč, pod vlivem omamných látek? Samozřejmě, že nebyl. Už je to 10 let a já ani bratr drogy neberem samozřejmě a jsme čistý. No, kdo ví u tebe? Mlč, prosím tě. Děkuji, pane odpůrce, posaďte se. Feťáku. Pane právní zástupce navrhovatele, pokračujte ve výslechu. No, děkuji. Odpůrce o sobě, kromě jiného, tvrdí, že nepoužívá hrubou sílu vůči slabším jedincům. Vy však si pamatujete situaci, která tato tvrzení popírá. To je pravda. Jsou to asi 3 roky nazpět. Byli jsme na dovolené v Řecku. A byli jsme tam taková parta, docela fajn, a byl tam právě Igor s Martinem. A byli jsme v restauraci. A on se hrozně opil, stropil cirkus, protože už mu nechtěli nalít. Pochopitelně ho odmítli. A on číšnici napadl, dal jí 2 facky, což podle mě není zrovna hodné chování. Pozor na tebe, hrdino. To mi chci říct, že kvůli smradovi tady budeš prostě... Igore, nenapadl si, nedal si číšnici. Ty se stavíš proti vlastní rodině kvůli němu a budeš na nás vytahovat špínu teďko. Igore, nedal si ty číšnici 2 facky? Hej, my byli jsme v opilí a všichni jsme tam byli v opilí, tak co tu ale tady vytahuješ teďko? Byli jste opilí všichni a z největší pravděpodobnosti, aspoň co nám bylo řečeno, jste byla opilá tak, že si nepamatujete vůbec nic. Pane odpůrce, byl jste schopen uhodit 2x ženu? Říkám, nepamatuju si to, ani jsme byli opilí a je to dlouho, takže... Dobře, děkuji vám. Hrdina. Prosím, pokračujte. No, ty ticho. Vyšetřovala tuto záležitost řecká policie? No asi chtěli, ale než přijeli, tak jsme stačili utéct. Takže dojmologie, pane kolego. Tak to je zajímavý postoj. A mohu jenom doplnit, že vlastně ještě z toho kempu jsme přišli do jiného letoviska, aby nás nenašli, což byl taky nápad Igora s Martinem. No a to už dojmologie asi není. Víte, přešli pane kolego? Nebo vás tam odnesli, protože jste byla? Pánové, tohle není sportovní jednání, prosím, držte se meritu věci. Držte se toho, co je předmětem jednání. Já bych rád fakta. Děkuji, prosím, pokračujte. Promiňte, děkuji. Paní svědkyně, mohl podle vás navrhovatel sám spadnout ze schodu bez přičinění pana odpůrce?
Není blázen. Proč by to dělal? Samozřejmě, že ne, to neexistuje v žádném případě. Teď já jsem ale u toho byla, já jsem to viděla. Strčil do něj a sletěl na schody. Jeno, proč lžeš? Já jsem to viděla. A navíc by se ti docela... To ti stojí von za to, aby si lhala. Navíc by se ti docela hodilo, aby si měl být sám pro sebe. Ale že já jsem lhářem, ty mákýš ženský, bereš druhý, ale já jsem lhářem. Ty buď ticho, prosím tě, ty vyžírko jeden. Děkuji, nemám na svědkyni dalších otázek. Děkuji vám. Pane právní zástupce, odpůrce, můžete svědkyni klást otázky. Slečno svědkyně, po předmětném incidentu ještě navrhovatel v bytě s vámi bydlel. Byl vystěhován teprve policií. Jak k tomu došlo? Řekl vám to? Tak... Že se máte vystěhovat? Ano, tedy nepřímo psal mi zprávu, že tam ještě mohu zůstat. Oznámil vám SMS-kou, že tam můžete zůstat? Ano, SMS-kou mi to oznámil. Takže můj klient vám oznámil, že tam můžete zůstat? Potom navrhovatel stropil další problém, odvedla ho policie a vy jste v tom bytě zůstala? Já už jsem tam pak nechtěla zůstat, protože jedna, která ta jeho SMS-ka byla jedna velká póza, aby rodina na něj nebyla naštvaná. A věděl, že když můj přítel odejde, tak já nemám důvod tam zůstávat, že já půjdu taky. To jsou spekulace. Ale věděl to. Zvedl vám nájem třeba po tom, co? No, nezvedl, ale nebudu tam přece bydlet sama. Chtěl bych se zeptat, kdy jste ještě bydleli s navrhovatelem? Jak to bylo s financováním toho bydlení, s těma opravama a tak dále? Kdo jak přispíval? V pořádku. Samozřejmě, když měl Sláva peníze, když měl práci, tak mi přispíval na domácnost. Nebyl problém. Ale on neměl práci, on přece říkal, že měl jenom brigády, takže vám asi moc nepřispíval, že ne? Ale já jsem mívala často noční, za ty jsou příplatky, takže jsme se vystačili a když měl, tak mi přispěl. Takže vy jako sestřička jste to dotovala z toho, co jste tvrdě vydělala na nočních, zatímco on si tam vodil kamarády a opíjel se s nimi za vašimi zády. My jsme se snažili nějak spolu vyjít. Pardon, já vás přeruším. Znamená to, že vy jste živila a šatila zde navrhovatele, ano? Ano, ale jestli k tomu mohu dodat, tak otec nám půjčil nějaké peníze, což nám taky pomohlo, protože jsme investovali do bytu. Mohu se zeptat, pardon, čí otec? Můj otec. Vy jste se přestala stýkat s rodiči, jak čtu ve spisech? Ano. Tam došlo k hádce s otcem, proč? Oni chtěli, abych se se Slávkem rozešla, protože prý to není kluk pro mě. A myslí si, že mě jenom zneužívá. Ale jak říkám, já ho znám dobře, já ho znám nejlíp. Janou, probuď se, posloucháš to tady poslouchám kolem. Poslouchám se. Ten hajzl tě jenom využívá celou dobu. Já si myslím, že a se to snažím. Je to, co já se ti snažím vysvětlit, aby si konečně prostě probudila. Celá rodina, i tvůj táta ti to říká. Už můžu. A ty já se pořád zastáváš takovýhleho hajzla a nemakačenka. Probuď se už, prosím tě. Má peníze, tak mi dá, přispěje mi. Zatím ji nikdy neměl. Snaží se, aby jsme vyšli. Já se taky snažím, probudit, jo? Ty, když tady máš ženský... Ty mlč, prosím tě, ten důvod, proč jsem ti napsal SMS-ku, tak jsem myslel, že ti to konečně dojde. A tohodle přísavky a ty pijavice se zbavíš. Ty jsi mi chtěl vystěhovat, aby ten byt byl volný, aby si ho mohl pronajmout. Tě úplně zblbnul, ty to posloucháš se, co tady říká. Já vás požádám, abyste se uklidnili, mám otázku. Vy jste se společně přestěhovali do jiného bytu, ano? Ano. Kolik platíte? Platím tam 8 tisíc. A jaká část té platby jde z navrhovatelových peněz? Tak teďka momentálně bohužel žádná. Jak jste slyšeli, nemá práci, je nezaměstnaný, ale to je jenom dočasný. To tady asi bohužel nikomu nedochází. To je pořád dočasný. A tak teďka jsem nezaměstnaný, díky tobě, jo, takže tady moc jako... Takže já to shrnu. Vy z platu sestřičky živíte sebe i navrhovatele. Ale jak říkám, já vydělám slušně, mám noční a za ty jsou příplatky. A hlavně dočasně, já nemám další otázky. Děkuji. Váš výslech skončil, prosím, posaďte se. Soud předvolává svědka Vladimíra Kysela. Dobrý den. Dobrý den. Znáte se osobně s účastníky jednání? Ano, znám. Bydlím ve stejném paneláku, ve kterém pan Števický pronajímal byt tady tomu asociálovi.
Půl roku bydlela v tom bytě Jana sama a byl klid. Pak se přistěhoval ten asociál a bylo všechno jinak. Je to prostě sprostej hulvát. Váš byt je v bezprostřední blízkosti bytu odpůrce? Ano, bydlíme na stejném podlaží. Já v domě žiju s manželkou a se třemi dětmi a mohu říct, že jsme všichni, nejenom naše rodina, ale všichni nájemci v tom paneláku velice rádi, že už tam nebydlí. Řekl vám odpůrce, že byt pronajal své sestřenici a navrhovateli? Tohle jsme se dozvěděli až s nějakým půlročním odstupem. Vůbec jsem to netušil. Do té doby, dokud tam Jana sama bydlela, tak byl naprostý klid. Byla příkladná nájemnice, žádný problém nebyl. Od té doby, co on se přistěhoval, škoda slov, byl tam brajgl v jednom kuse neustále. Jak se ten brajgl, jak vy říkáte, projevoval? Jak se choval v domě navrhovatel? To se snad ani nedá popsat slovy. Jeho Pokuste chování, se. Samozřejmě pokusím se. Jeho chování bylo naprosto nepřístojné. Nedokázal ani pozdravit, když jsme šli po chodbě, ačkoliv my jsme ho slušně pozdravili. Stále myslíš, že já jsem vás nikdy nepozdravil. A co jste dělali potom vy? My jsme vás vždycky slušně pozdravili. Vy jste nás akorát arrogantně přehlíd a kdo ví, v jakém opojení jste byl. Nehledě na to, že často minimálně jednou až dvakrát týdně se u něj v bytě konaly různé alkoholové dýchánky, různé slečny, kdo ví, jaké tam měl. Kamarádu, myslíš? To nehodnotím, byl tam velký brajgl, nějaká různá metalová hudba, přesahovalo to 22. hodinu. V domě bydlí spousta nájemníků. Myslím si, že všichni máme nárok po té 22. hodině mít svůj klid a nehledě na to, že se po chodbě často váleli i ještě v hodinách před 22. různé flašky od alkoholu, od piva. Tak s tím úplně nesouhlasím, protože to stejné odpadky byly u vás a rušení nějakého klidu po 22. hodině u vás na běžná věc naprosto. Třeba vaše děti jako, a jejich bordel, jako, který dělají, to je neuvěřitelné. Moje přítelkyně se vrátí z práce po ruční. Prosím vás, neotírejte se laskavě o moje děti. Neotírejte se o moje děti. Moje děti řádně v každý všední den chodí do školy a vrací se odpoledne kolem 16. hodiny. Jo. Takže si tohle prosím odpuste. Komunikujte se soudem. Omlouvám se. A vy, pane navrhovateli, nevstupujte do jednání. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, navrhl jste svědka. Prosím, můžete si ho vyslechnout. Pane svědku, jaký byl vztah se slečnou ještě v době, kdy bydlela v bytě sama, než se tam nastěhoval navrhovatel? Jaký jste s ním měl vztah? Naprosto seriózní, velice korektní, jak jsem říkal, byla příkladnou nájemkyní v domě. V podstatě byli jsme v kontaktu, občas k nám přišla na kávu, občas chodila manželka k ní na návštěvu. Bylo velice příjemné, že nám občas pomohla, protože máme syna, který trpí epilepsií a v době, kdy já jsem nebyl doma a syna postihl záchvat, manželka na to byla sama, kolikrát si nevěděla rady, požádala Janu, jelikož je zdravotní sestra, aby jí pomohla. Byli jsme za to velice rádi. Takže jste měli ke slečně přeci jenom blíž, čili se vámi svěřovala. Byl byste nám schopen říct, proč došlo k ochlazení vztahu mezi ní a její rodinou, jejím otcem především? Samozřejmě. My jsme Janě říkali, co se tam děje od doby, co má nového nájemníka v bytě. Laskavě jsme jí vždycky požádali několikrát, aby s ním promluvila, aby stlumil tyhle aktivity, alespoň po dobu nočního klidu, když už to nešlo jinak, ale aby omezil ty nechutnosti, které se děly po celém domě. Bytě, ať si dělá, co chce, pokud to neruší noční klid. Jana prostě neviděla, neslyšela. Dal jsem to potom
k řešení panu Števickému. Nicméně ještě předtím jsem požádal přímo jeho osobně, když jsme se potkali na chodbě, víceméně se mi vysmál do obličeje a poslal mě do pryč. Vy jste byl svědkem předmětného incidentu, ke kterému došlo údajně na schodech? Ano, byl jsem svědkem toho incidentu, ačkoliv ne přímo, ale viděl jsem, co se dělo. Jelikož se jednalo o pátek večer a věděl jsem, že na patření nikdo z ostatních nájemníků nebude. Jelikož jsem v tu chvíli slyšel nejenom tu hlasitou metalovou hudbu, nepřístojnosti z jejich bytů, ale i velkou a silnou agresivní hádku, která se odehrávala ne v bytě, což do toho by mi nic nebylo, ale na chodbě šel jsem se podívat skrz kukátko a viděl jsem, že tam se pohybovaly nějaké zhruba tři osoby a jedna měla v ruce něco jako... Myslím, že tohle vůbec není pravda s tou, například s tou hudbou, která jako žádná nehrála, vzhledem v tu chvíli, kdy přišel tam a vtrhnul tam Igor a následně mě udeřil a praštěl a schodil ze schodů, ale to, že tady to si poměl, jako dost vymýšlíte, takže bych zkusil jako nelhat, možná by to bylo lepší. Jenom ty mluvíš čistou pravdu. Jsi jak Jan Hus, člověče. Ta hudba tam byla hlasitá. Já ve spisech čtu něco o nějakém nožíku. Můžete mi to vysvětlit? Pane navrhovateli. Já žádný nožík jsem neměl u sebe a nikoho jsem neohrožoval nůžem. V jeho levé ruce bylo něco jako nůž. Kdo podle vás ten nůž držel? Nedokážu v tuhle chvíli na 100% říct, ale myslím, že on. Myslím, že on. Ano, protože tam byl hluk a byli jste tam tři. Hádka, šarvátka. Dobře, děkuji. Máte další otázky? Nemám další otázky, děkuji. Děkuji vám. Pane právní zástupce navrhovatele, můžete klást otázky svědkovi. Děkuji. Pane svědku, já vaší výpovědi k předmětnému incidentu nemůžu zaujmout snad žádný postoj, já tomu nerozumím. Protože vy na jednu stranu tvrdíte, že jste všechno viděl, že máte nějaké nadstandardní kukátko, na druhé straně tvrdíte, že jste neviděl přesně, nevíte, kdo vůbec měl nějaký nůž v ruce. Já si myslím, že tato odpověď je zcela nereálná a nedostačující od vás. To mohu samozřejmě objasnit. Ano, prosím. Zprvu jsem přemýšlel, jestli to byl opravdu on, ale jak jsem pak doplnil, jsem si tím jist, že to byl on. Já ve svých 38 letech mám velice dobrý zrak, tomu můžu říci. Jsem středoškolský profesor a od své katedry vidím po celé třídě, jestli někdo opisuje nebo ne. Nechci tady spekulovat, jestli vidíte nebo nevidíte. Podstatná věc je, že vy svědčíte o něčem, co jste viděl přes kukátko, ať už standardní nebo nestandardní. Ale já mám jinou otázku. Byl jste zamilován do svědkyně Jany Števické? Ano. Vážený soude, já mám podezření, že výpověď pana svědka je tendenční z osobních důvodů. Námitka, to je ničím nepodložené tvrzení protistrany. Pane právní zástupce navrhovatele, co sledujete otázkou o zamilovanosti? Vysvětlete to konkrétně, prosím. A jasněji. Milovám svědkyně sympatická? Ano, byla mi sympatická. Nebojím se tvrdit, že... Měl jste se svědkyní intimní nemanželský poměr? Ano. No a pak jste zjistil, že svědkyně si do bytu nastěhovala nového mladého partnera. Vy se cítíte jako zklamaný milenec a tuto výpověď berete jako pomstu své bývalé milence a jejímu novému partnerovi. Námitka, to je zcela iracionální tvrzení. Žádná fakta nemáte, kolego. Nemám dalších otázek. Děkuji. Váš výslech skončil. Můžete si sednout. Děkuji. Přítomní, vstaňte, prosím. A vyslechněte si rozsudek soudu jménem České republiky. Soud ve věci navrhovatele Slavomíra Hurbana a odpůrce Ladislava Levického o náhradu škody na zdraví rozhodl takto. Soud návrh v plném rozsahu zamítá. Odpůrce má právo na náhradu nákladů jednání.
Vyslechněte si odůvodnění. Soudu nebyly poskytnuty relevantní důkazy, na jejichž základě by bylo dokázáno, že odpůrce skutečně způsobil navrhovateli zranění. Jednání skončilo, můžete odejít. Nepochyboval jsem ani půl minuty, že ten soud vyhraju. Každý rozumný soudce by rozhodl v můj prospěch. Jediný člověk, koho mi je líto, je moje sestřenice Jana. To je v p***li. Můžem se na takovýhle stán z vysoká vysát. Tak toto ještě není konec. Igor u soudu viděl Slávu naposledy. Pár týdnů po soudním jednání se totiž dvojice milenců odstěhovala do Rakouska, kde si Jana našla dobře placenou práci zdravotní sestry. Slávovi se zatím pracovně nedaří. Už dělal ve dvou restauracích číšníka, ani v jedné ale nevydržel víc než týden. Igora mrzí jen jedna věc. Celá rodina ho viní z toho, že jeho sestřenice odešla kvůli němu. Všichni se kvůli tomu rozhádali.